terus sam pokoknya sistem mesti ano to jedna halo. Ano. No, 6.18.99. Z Hradce Králové. Staršího. No, to je možný. No, to táta je Lukáš. No. Já mu dám vzkaz, aby vám zavolal teda na tento, na tohleto číslo. Jo, dobře, děkuju, naschledanou. Taky, naschledanou. Tak ten často hlídej a hledej lidi, co jdou na ty různé půjčky. A samozřejmě nebo exekuce. To ty lidi nejsou už lidi, ale jsou zůstí. Já nevím co, teď to zdávky. Vidíte tu knihovnu. Kam já se vlastně ještě zdávám bacha, protože to je červený. To červený je, že je to vlastně pro chod. Do těch natáčí. Tak samozřejmě všichni jsou vyděšení. Neexistuje rozumí někdo, co by ti nějakým způsobem mohl něco říct. Já jsem řekl 99, jsem se zbavil inflace ultravioletu. Doufám, že to dokážu. Chci to vlastně udělat tak, jak chci. Vevnitř je samozřejmě výstava, kterou si chci právě s váma podívat pod ten prst opravdu. To jsem jako byt knihal. Dobrý. Ukazuju. Výstavu. Nejsem si moc jistý, že ta výstava někoho extrémně zajímá. Co by řekl k té výstavě? Ani nevíš, že to je, ne? No, nevím. Myslíš, že bys to možná namaloval líp, ne? Máme vole.
taky sedl. Taky byl cool. Zeptat mu. Další místo na to nejde.